Pěkné odpoledne, nebo pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu Večery pod lampou. Z pořadu se vám hlásí Soňa Zikmundová. Vedle mne, jako vždy, sedí Martin. Martine. Krásné odpoledne. A samozřejmě Monika Pilony, protože tyto večery jsou s Monikou Pilony. Takže Moniko, prosím. Ano, jsem tady a všechny vás zdravím. Děkujeme moc a také samozřejmě všechny zdravíme a já musím k tomu říct, že Monika je v Itálii, že studio Itálie je prostě v Itálii. Je to tak, Moni? Je to tak. Tak a já se zeptám na takové ty horké novinky, co se děje v Itálii po předčasných volbách, jak to vypadá. Protože když jsme měli před týdnem pořád, tak vlastně jenom jsme tak spekulovali, objevila se nějaká jména, ale pořád ještě chybělo jednání nebo výzva od prezidenta Mattarelli k tomu, aby byla sestavená vláda. A já se tě chci zeptat, jak to pokračuje a zda Giorgia Meloni bude premiérkou. Takže jestli můžeš, prosím. Ano, tak v tuto chvíli je vlastně u prezidenta, já tady mám puštěný počítač, tak tady sleduju vlastně online video přímo jako in streaming, tak zatím tam všichni čekají, až se objeví, až vyjde a jsou tam všichni novináři, samozřejmě všichni s nařízenýma FFP dvojkama. Jo. To přišlo, no to je to docela zajímavý, jako, takže to by jsem o tom chtěla potom něco říct obšírnějc. Každopádně tady vlastně se čeká, s čím teda přijde, samozřejmě já tady mám před sebou i jako po minutách vlastně, co se tak nějak děje, takže můžeme si to tak nějaký zatím, než teda vyleze, můžeme si říct, ono se, jak jsme minulý týden mluvili o tom vlastně o nějakých těch jménech, že jo. Ano. Samozřejmě mezi tím se Berlusconi nějakým způsobem začal jakoby se ohradil, začal trošku jakoby si dupnul a začal prostě dělat nějaké ty švíky. Ano, přímo, takže tam to chvilku vypadalo takový docela zvláštně, že někdo říkal, no tak a teď se nedohodnou a nic se nebude dít a Meloni do toho říkala, že prostě bude podle ní a hotovo a tak jako potom se nějakým způsobem teda dohodli, do toho zase Berlusconi na nějakým večeru nebo na nějaký schůzce prostě mezi svejma, že jo, v té Forza Italia, tam mluvil vlastně o konfliktu, kde teda řekl, no jsme mezi náma, že jo, tak jako tady mluvím jenom jako mezi náma, že jo, takže musíme být rezervovaný, to není jako něco, aby se to prostě jakoby řeklo venku, no tak tam prostě řekl celou tu historii jako od toho roku 2014, co se týká toho konfliktu, že jo. Ano. Tím, že samozřejmě je vidět, že i u něj v té straně nejsou úplně všichni jakoby věrní, protože se samozřejmě dostalo okamžitě ven to, ta nahrávka a tak okamžitě z něj udělali zase jako Putinovce, že jo, s tím, že teda Meloni prostě ta se nakrkla úplně totálně a řekla, že jako všichni prostě musí být tvrdě proatlantický a jinak prostě z kola ven a nic se nebude dělat, i kdyby prostě se neměla udělat vláda, protože protože prostě pro atlantismus a hotovo. Ano, ona řekla, že se tady ten směr, jo, to znamená podpora Ukrajiny a tak dále, že se prostě nemění a na tom ona si stojí. A protože politika je umění možného, tak asi se nebude přelévat olej do ohně a bude se spíš vyjednávat a budou se hledat nějaké další cesty, prostě aby se vůbec ta vláda, aby se dali dohromady. Protože ty jména, která jsme tady říkali, tak se mohou ještě měnit, že to není nic odsouhlaseného.
Já bych jenom dodal, když máme přece na příjem migrantů, že jo, z moře, tak máme i na příjem našich přátel a i podporu, že jo, jejich úsilí. Tak. Ale ona také říká bezpečné hranice, Moniko, a ono vlastně s tou migrací, která je i díky tomu té speciální operaci na Ukrajině, tak samozřejmě, že ta bezpečnost, že se zhoršuje, tak my to tady cítíme taky třeba v České republice. Tady jsem zrovna vzpomínala na případ, kdy dva opilí Ukrajinci zmlátili chlapce, který velice špatně viděl, rozbili mu speciální brýle, jo, a takový, to bylo opravdu kritické, že to řešila nakonec policie, která zadržela ty dva, kteří to způsobili. Ale takže to je ta bezpečnost, jo, ta rozhodně i ten konflikt tomu nepřidává. Takže to je de facto v rozporu s tím, co ona razí. Ano, samozřejmě, tak my už jsme o tom mluvili vlastně několikrát, jo, já Giorgio Meloni sleduju jako už opravdu dost dlouho, kdy sleduju hodně, jako dá se říct celkem podrobně, tak to je od roku 2014-2015, to je od doby, kdy ona vlastně vždycky vlastně začala kopírovat ten program Legi, že jo, akorát, že jak jsme o tom mluvili, ona to pronášela vlastně, ona to brala za své a dávala to dál samozřejmě tím jiným způsobem, tím křikem a tak dále, že jo. A řekli jsme taky, že samozřejmě i tento způsob má své jakoby fanoušky, že jo, někdo prostě chce, aby někdo jenom křičel a nebude poslouchat někoho, kdo to prostě vysvětlí a nějakým způsobem jako podá, nebo jí podá to jiným způsobem. Takže tam já ji sleduju už opravdu od toho roku 2014, kdy ona začala vždycky po té Lize vlastně s těma hranicema bezpečnýma, že jo, samozřejmě to jako není jenom její prerogativa, ale vlastně je to vlastně od začátku program Ligy, že jo, kdo za to piká, je samozřejmě Salvini, že jo, který se pokusil v tom konkrétně něco udělat. No tak jsem zvědavá samozřejmě, jak to bude i v této nové vládě, protože co si budeme povídat, i když tam jsou určité aspekty, které jako zrovna moc klidu nepřináší, ale samozřejmě na druhou stranu věříme všichni, že i tak jako to přinese nějaké zlepšení, ale samozřejmě bude asi to jednoduché, nebude, že jo, protože jako co si budeme povídat v této době, když si někdo převezme i stát v tom stavu, jakým je v této době, no tak jako to jednoduchý není pro nikoho, nicméně jak říkám tady, co jsem si povídala ještě dneska ráno, jsem se šla projít na schvál, že jo, mezi lidi, dneska je taky tady u nás tržiště, takže tam vím, že setkám se s lidma, který znám, tak právě jsme se tak nějak bavili, že jo, o tom, jako co si jako o tom, kdo myslí, a jako i nadále převládá vlastně taková ta naděje, speciálně teda, že by měla skončit ta psychopandemie jako taková, která tady v té Itálii byla opravdu podaná jako vyloženě apartheidem tvrdým. A potom jsou tam samozřejmě takový ty, jak jsme už o tom mluvili, záležitosti té zahraniční politiky, že jo, právě toho superatlantismu a to super NATO a všechno tohle, takže tam zase lidi to, tam jsou docela skeptičtí, že jo, protože jako musím říct, že jsem dokonce při tom, co jsem si povídala s lidma, tak se tam zastavili u nás i některý lidi, který známe a který jsou přímo jako jsou takový ty bonisti, jak jsem říká v češtině, sluníčkáři, jsou jo. Jako
jsou z té strany Partito Democratico, jo, tak jako víme to o sobě, že jo, ale jsou to třeba lidi, kteří i pozdravějí a jdou si svou cestou. Ale tady jsme se tak nějak jako shodli mezi obyčejnými lidmi, to nejsou žádný prostě lidi, kteří, to jsou voliči, jo, tyhle ty, o kterých mluvím, to nejsou žádný jako řídící složky, nebo vůbec někdo, kdo by třeba byl i jako v komunálu, ne, to jsou jenom voliči, my o sobě víme, kdo koho volí. Jasně. A oni jsou taky právě proto, a tam jsme nejmenovali nikoho, ale bavili jsme se o tom, že prostě nikdo z normálních lidí nechce, aby se prostě posílali zbraně, aby se prostě umocňoval ten konflikt, a všichni jsou prostě normální lidi, jsou proto, aby prostě se opravdu diplomatickýma cestama všema možnýma, bez toho, aby se nějakým způsobem nevydávali různá prohlášení, tvrdá prohlášení, které samozřejmě zavírají potom ty diplomatické cesty nebo to diplomatické jednání třeba znesnadňuje nebo kompletně jakoby se nemůže ani uskutečnit po určitých jakoby prohlášeních, takže samozřejmě normální lidi jsou proti tomu, takže co se týče zahraniční politiky, samozřejmě dneska všichni myslí na ten konflikt, který vlastně všichni, když si to teda tak můžeme říct, tak všichni za něj platíme. A doplácíme, jo, prostě ano. Doplácíme na to a je tady opravdu taková ta nejistá budoucnost. Všichni samozřejmě mají trochu strach, že jo, co z toho může být, a aby se to ještě nějakým způsobem dále nerozšířilo. Je tady nebezpečí třetí světové války. A když a vidíš ty štváče... Ano, a normální lidi si to ale uvědomují, jo. Ano. Jak říkám, my jsme tam dneska mluvili s lidma, kteří jsou opravdu voliči i jiných stran, jo. Prostě mezi náma lidma, kterých se známe z okolí a tak, jo, pozdravíme se, třeba spolu nemáme vůbec nic společného, ale tak nějak jako prostě, když okolo, tak slyšíš, o čem se bavíme, že jo, tak jako, jasně. Jo, přidali se, řekli si třeba svoje názory, ale všichni, jako nebudeme teď tady mluvit o tom, kdo by měl být prezident, nebo kdo by měl být premiér, nebo to, jo, tam jsou prostě, oni jsou jiní voliči. Ale na téma bezpečnosti, jo, tam jsme se shodli úplně všichni, jako normální ano. lidi, prostě nikdo ten konflikt fakt nechce, všichni jsou prostě jasně. proti konfliktu. Nikdo nechce válku. Nikdo. Normální člověk nechce válku. A normální člověk se ani nepřidává na žádnou stranu nebo nefandí, že jo, jakoby, ano. když někdo řekne, s kým seš, to na to se samozřejmě nedá vůbec odpovídat, že jo. Ano. Prostě moje odpověď je, že jsem proti válce. Ano. No ono by se ještě dalo říct taky to, tak když ty seš tady pro ten konflikt, budeš položit svůj život za tu svoji pravdu? No samozřejmě, že to nikdo nepůjde, že jo, ono je to jednoduché, když si člověk myslí, že je od toho daleko, jenomže ty lidi se asi neuvědomují, že dneska ta technologie nezná kilometry. No, je to tak, jako ten svět se zmenšil, jo, prostě vzdálenosti se zmenšily. Podívej se, letíš do Ameriky, seš tam, já nevím, za 7 hodin, teda záleží, kam letíš. No takže asi takhle. Bych tomu dodal, zatím to takhle funguje, ale spíš to vypadá, že skutečně ta letecká doprava bude do budoucnosti úmyslně nastavená jenom pro takzvanou VIP skupinu. No tak to, jako ono asi všechno, i automobilový průmysl je tak postavený a... Prostě lidi budou ožebračováni. Dneska jsem zaslechla, jak je Bill Gates velice spokojený s tím, že v Evropě je takováhle krize. A on říká, no to je super, aspoň se přejde na alternativní zdroje, jo, a nebude tady jako to Rusko dodávat ty energie. Ovšem nějak zapomněl na to, že obchod mezi Amerikou a Ruskem nějak omezován není. Naopak si tam dělají takové výjimky prakticky na všechno. Takže ty procenta toho obchodu tam prostě jdou nahoru. Evropa je otloukánek a my musíme držet hubu a krok.
No tak jasný, že má radost, že jo, oni si nakoupí levně z Ruska plyn, že jo, a do Evropy to dovezou a panečku, a za jak velký peníze, že jo, to jsou marže, panečku, to se to rejžuje. To víš, že jo, tak jako, no jsou prostě u koryt asi tak, takže mají k tomu blízko. Já jsem se chtěla zeptat, Moniko, takže my jsme se bavili o Berlusconim, o tom, že měl nějaký náhled na tady tu situaci na východě Evropy, a jeho vlastně velkým koněm je Tajani. To je člověk, kterému on důvěřoval, a on hrál nějakou úlohu právě tady v tom střetu. No tak samozřejmě, co se týče Tajaniho, tak jako ten médiím řekl okamžitě prostě, že jako nejsou pro Putinovci a že jsou atlantisté. Jasně, takže to vysvětlil. Takže on to jakoby vyžehlil, že jo, nebo žehlil. Ano. Nicméně já musím říct, že teda co se týče lidí, nebo který jsou u Berlusconiho, tak jako já jsem s Tajanem mluvila, je to, kdy to bylo v srpnu, dokonce před v Římě, když jsem byla, že jo, na Senátu, a pak jsem byla ještě před, vlastně druhý den jsem byla před parlamentem, že jo, takže tam Tajani zrovna měl nějaký výbor, že jo, tak jsem, když vyšel, tak jsem se s ním povídala, dokonce jsem i něco natočila. To, tak jako je to jeden z lidí, je z té Force Italia, můžu říct, jako seriózní. Mm-hmm. Jako člověk, který má za sebou velké zkušenosti, co se týče politiky. Mm-hmm. Jo. Je také možné ještě, že Meloni dělá takovéhle, jak bych řekla, výroky, protože ona je členkou Aspen institutu, takže je to tam znát, ona je poslušná členka. Řekla. Jo, ale možná, že je to i taková taktika, aby nebyly problémy právě se sestavením a uznáním vlády Mattarellem, protože on ji musí uznat, tu vládu. Samozřejmě, on tu vládu musí uznat, uvidíme je, jako vím, že tam byly nějaký výhrady, rozhovory, co se týče ministerstva zahraničí a ministerstva ekonomiky, takže uvidíte, jak to nakonec dopadne. To jsou takové dvě ministerstva, co oni si jakoby nějakým způsobem vždycky berou pod křídlo, že jo, když se vzpomeneme, tak vlastně co se týče ministerstva ekonomiky, tenkrát, když se v roce 2018 tvořila vláda vlastně, tak tam byl navržený Savona, že jo, a toho on tam absolutně nechtěl, že jo, takže tam jako si ten prezident dává nějaký ty veta. Nicméně ty jsi se dobře zmínila právě o tom Aspen institutu. Ono opravdu, já jsem třeba zrovna ve středu měla o tom celý takovej elaborát. Já bych možná to dala ještě i na Facebook přímo jenom o tomhle tom Svobodného rádia samozřejmě. Samozřejmě. Aby si to lidi v klidu přečetli. A jako tam docela průser je v tom, jako což samozřejmě průser v tom, že lidi samozřejmě jako kdo ví, co je Aspen Institut, tak jako mají ty takový jako podezření. Myšlenky, podezření, ano, no, ano. Jsou tak jakoby opatrní, že jo, ano. Protože to není jen to, že by byla Giorgia Meloni partnerem Aspenu, ale v tom vlastně bratři Itálie, Fratelli d'Italia, mají ve svých řadách dokonce i prezidenta Aspenu Italia. Jo? Mm. Takže ono je to docela dost takový jakoby provázaný tam, takže samozřejmě já jsem se s jedním výborným reportérem skontaktovala, který hodně právě dělá do takových těch různých spolků a kaus a má prostě ty konekce a kontakty, takže jsme se domluvili prostě, že nějakým způsobem to dám i do češtiny klidně, jako dovolil mi to, že jo, takže já jako jsem spíš
abych pravdu řekla, tak co se týče práce jiných, tak jako to respektuju a jelikož vlastně mluvíme o tom v rádiu, tak já se radši zeptám vždycky a ty autorský práva, aby tam prostě bylo to svolení, takže já to svolení samozřejmě mám a on tam právě tu samou otázku, kterou ty si vyslovila, taky vyslovil taky sobě a nám všem, jestli je to teda formalita, nebo jo, jako... Přesně o to se mi jednalo, ano. Je tady taktika. Prostě takový ten otazník, jestli skutečně bude vládnout Giorgia Meloni, anebo někdo v pozadí, ano. Jo? Jestli je to formalita a nebo ne, ale zase samozřejmě i on poukázal právě na ten její zatvrzelej proatlantismus, jo, a tak dále. O tom jsem se bavila s dalším jedním redaktorem přímo důležitých novin a on taky jako právě říkal, že toto jakoby proatlantismus a takovýhle tohle škatulkování, že to nemá rád, protože jako co to vlastně znamená, teď to se může změnit, že jo? Záleží na tom, kdo bude vlastně vládnout třeba v nějakých příštích letech v Americe, třeba se zrovna něco změní a nám se to třeba nebude líbit, že jo? Tak jako bych chtěl nazývat taky věci jako trošku jiným způsobem, nicméně tam právě všichni na toto i normální lidé, kteří nestudují vyloženě moc tu politiku anebo tohle, ale jsou to prostě základní věci, které pochopí opravdu každej a každej se nějakým způsobem tady nad tím pozastavuje, nad tou zatvrzelostí, jako za každou cenu prostě na to, i když je to třeba kontraproduktivní právě pro tu zemi, že jo. Takže tam doufejme, že tím, že vlastně pravicová koalice, kterou vlastně založil Matteo Salvini v roce 2016, jenom jako na ty parlamentní volby, že jo, kvůli těm slepencům z levicové strany, progresivistický tady v Itálii, tak tam zase jako samozřejmě to bude nějakým způsobem vyvažováno, že jo, vše, co se bude teda nějakým způsobem dít, takže to samozřejmě uklidňuje, nicméně zase je tam Berlusconi, který je jako korouhvička, že jo, ve větru. Ano. Takže je takovej dost... To je intrikán. Ono v italštině se řekne imprevedibile, je takové jako, že se nedá říct prostě, co příště jako bude. Že? Tak on je nečitelný. No, záleží. Ale je fakt, že třeba tam jako, když jako se snažil furt protlačovat tu Ronculli, kterou nikdo nemůže ani vidět, protože ona byla takovej ten prostě i hnací stroj, že jo, který prostě dal v té Draghiho vládě podnět k tomu, aby vlastně i profesoři a školský personál měli vlastně povinnost očkování proti covidu, že jo, tak jako prostě tu fakt jako na těch ministerstvech nikdo nechtěl jako vidět, tak tady jsem zase ráda, jako že ta Meloni prostě necouvla a prostě mu tohle to jako by nepovolila. A on právě nejdřív jako dělal velký potíže právě s tímhletím ministerským místem pro tu svoji vlastně věrnou Ronculli. Takže tam jako zase jsem ráda na tuto stranu, že jako se to samozřejmě neprosadil, ale jak říkám, má tam Tajaniho, který je schopný člověk, co se týče politiky, má zkušenosti určitě, takže jako tam... Je tam naděje, veď, taková. Vidíš problém, jako třeba kdo je zkušený politik, je Kazeláty, že jo, která byla vlastně předsedkyně Senátu, že jo, takže tu jsem viděla taky napsanou na takovým tom seznamu vlastně těch ministerských míst. No a tam jsme vlastně mluvili o tom, že se to změnilo oproti minulýmu týdnu, kdy jsme říkali ty jména, tak teď to jako ráno, jo, jako teď v tuhle tu chvíli samozřejmě nevím, ale asi v 8 hodin ráno ve veřejných zprávách.
ve veřejnoprávním teda médiu, ve zprávách, tak tam jsem viděla, že tam jako bylo myšleno, jako že by třeba ministerstvo obrany šlo teda FDL jako Meloni, takže tam by měl být snad ten Guido Crosetti, což je spoluzakladatel vlastně Fratelli d'Italia. Na ministerstvu zahraničí zatím je napsaný z Forza Italia právě ten Antonio Tajani. No a ministerstvo spravedlnosti, tak tam má šanci, velkou šanci právě Carlo Nordio, to je bývalý soudce a ten toho já osobně znám, že jo, co se týče různých vlastně jako toho i Liga, že jo, Matteo Salvini ho jakoby podpořila, ten byl na mnoha zasedáních Ligy, dokonce Carlo Nordio, tento soudce, když jsem byla na jednom semináři, co se týče bezpečnosti, tak jsem se s ním udělala selfie a on prohlásil, že toto je jeho první selfie v jeho životě, jo. Já mám takový primát do toho s takovýmhle člověkem, jo. No, jako hrozně sympatický, jsem strašně chytrý člověk. Určitě. Takže jako bylo by to úžasný. A co se týče ministerstva práce, tak tam je napsaná, jestli to teda projde, Marina Calderone, a to je taková, to je člověk, který se vždycky právě angažoval ve všech těch různých orgánech, vlastně co se týče pracujících, jo, takže jako co se týče na ministerstvo práce je, má ty kapacity jako určitě. No já jako co vím, tak ona už byla na svých určitých místech jako v nějakých bývalých vládách teda, ale co vím, tak jako teďkon je taková jako víc nakloněná k tý George Meloni, ale měla by tam být jako technik snad, jo, jako odborník. Já ještě se tě zeptám, Meloni má jasně řečeno v programu, má tam tyto body. Ano přirozené rodině, ne LGBT, QL nebo a tak dále. Ano pohlavní identitě, ne genderové ideologii, ne islámskému násilí, ano bezpečným hranicím, ne masové migraci, o tom jsme už mluvili před chvilkou, ne velkým nadnárodním finančníkům, ne byrokratům z Bruselu. Má někdo, jak z Berlusconiho strany, tak i třeba z Légy, to je otázka, něco proti programu, co ona říká, anebo všichni jsou zajedno s tím, co ona tady razí? Tak samozřejmě ten program, když vezmeme ty tři hlavní strany, že jo, které jsou v té středokoalici, tak každý má svůj program a má tam samozřejmě některé body úplně jinak než ostatní. Jinak by to byla jedna strana, ne tři různé strany. Samozřejmě ve většina věcech, jako co se týče teda bezpečnosti, že jo, proti teda těm proti nelegální migraci za tradiční rodinu a tyhle ty věci, tak tam samozřejmě ta podpora je u všech, tam se to slučuje. No a potom tam jsou třeba ty rozdíly, že vlastně Lega je třeba autonomista a ostatní dva ne, takže Lega bude mít velký úkol nějakým způsobem prosadit konečně tu regionální autonomii, fiskální autonomii, kterou si lidi zvolili v řádném referendu v roce 2017 a od roku 2017, co zde byly třeba veliké jakoby překážky právě ze strany Meloni, která nechtěla uznat toto, protože ona samozřejmě ví, že tím pádem by to poškodilo region, kde žije ona v Láciu, kde samozřejmě taková produkce jako ve Venetu a v Lombardii není, že jo. Prostě tady, když si řekneme, že vlastně Veneto a Lombardie živí celou Itálii, no tak jasně, že, že ten, kdo prostě nebydlí v těchto regionech, bohatých regionech na práci a možná i jako charakterově, můžeme říct i, tak prostě to vidí asi jinak, nebo spíš myslí na to, jako že by
myslí na to prostě, aby ty peníze dostával. Takže ona je centralista samozřejmě a Liga je autonomista a federalista, kdežto Berlusconi, ten taky to není autonomista, že jo. No, ale takže tam jako se to hodně liší, tam to bude zase asi boj znova, jak to tak vidím. Jo, protože pro ty lidi, co tady žijou, to je vlastně opravdu už otázka velice význačná, speciálně právě v té energetické krizi a vůbec i ve zdravotnictví, ve všem, co my si dneska potýkáme s problémama, kterýma se potýkáme. Jo. Ano, ono se jedná o solidaritu v podstatě, že jo. Solidaritu, kdy průmyslový sever, který je mnohem bohatší než jich, ten jich, tam je toho průmyslu méně, někde vůbec, a který je závislý de facto na nějakých tradiční výrobě potravin a tak dále, rybářství a turistice, tak sever je mnohem více výkonný ekonomicky, to znamená je mnohem bohatší. Tak a teď jak to teda dát dohromady, že jo? No, ale je to těžký. Není to jenom ale o tomhle, jo. Tady ten problém primární je právě v té administrativě, v tom charakteru vůbec, co se týče vůbec jako těch lidí, jako opravdu ta Itálie je jiná každým coulem, každým kilometrem. Jako to není prostě jeden malej stát, kde by prostě měli všichni společnou řadit, tady si lidi kolikrát ani nerozumějí. Ano, to je pravda. Se naprosto mění, ale mění se i jejich způsob jednání. Jo. Běžte si něco vyřídit tady ve Venetu a už tak, jako člověk poslední dobou říká, toto trvá, no tak běžte si to vyřídit na Sicílii a vemte si měsíční prázdniny na věc, kterou tady zařídíte za 3 dny, jo. Takže nebudu říkat do 2. dne, to už tady taky pomalu není, jo. Ale dejme tomu 3 dny, až ten týden, jo. Ale tam to máte prostě měsíc jako prd, když to tak řeknu, jo. Ta byrokracie je tam daleko pomalejší. Takže tady není to, že by se třeba nepodporoval nějak, jakoby, že by se nepodporovaly další regiony nějakou částkou, koeficientem, procentem, to stejně půjde do Říma, že jo. Tady jde o to, že když potom ale se stanou třeba tady nějaké ty přírodní katastrofy, tak ten Řím nám prostě nedá zpátky na to ty peníze, kterými jsme vlastně poslali, že jo. Protože to tam spolknou právě špatně řízený struktury. Takže když by prostě to fungovalo vlastně tímto způsobem, no tak oni se taky budou muset snažit jakoby hospodařit. Jo? Tam se špatně hospodaří v těch dalších regionech, speciálně na jihu. Proč má stát, já nevím, teď dám příklad, neříkám teď autentický částky, jo, ale jenom prostě ten velký abysální rozdíl, když třeba tam, já nevím, se do nemocnice v Neapoli nakoupí, já nevím, injekce a nakoupí se, teď řeknu blbost, jo, za 4 eura a třeba tady ve Venetu za 20 centů. Jo, takhle chci ukázat jenom prostě rozdíl. Taková ta korupce tam hraje roli. Ano, špatné hospodaření. Proč, když se posílá úplně nejvíc peněz z celého rozpočtu Sicílii, která je autonomní oblast, protože ty autonomní oblasti tady jsou, takže Sicílie nedává nic vlastně prakticky do centrální pokladny státu, dostává úplně nejvíc peněz a vlastně tam vůbec nic nemění k lepšímu, že jo. No tak jako potom samozřejmě tam je ta korupce, tam jsou ty další věci, takže když tam nebude prostě ta dojná kráva, jo, tak oni se prostě budou muset snažit, aby vůbec nějakým způsobem tam přežili. Co se týče, tam je speciálně primární problém ta administrata, hospodaření a vůbec celá tato ta mašinérie, která tam je. Potom samozřejmě si budeme povídat, jsou tam i jiný aspekty, ale jako člověk, když to vidí, jak tamhle vyhazují prostě peníze a tady lidi se snaží, třeba speciálně ve Venetu, fakt jako ty lidi prostě jsou hodně pracovitý, jo, až moc bych řekla někdy, protože fakt jako jsou tady ohnutý prostě ještě tady třeba naproti v baru pánu je 80, že jo, a furt pracuje, ano. Tak
Bar je samozřejmě rodinný podnik, že jo, ale jsou tam v rodině samozřejmě lidi, kteří by třeba nemuseli dojíždět do práce a mohli by třeba místo něho tu práci vykonávat. No jo, ale tak on je to jeho život, prostě oni jsou tak nastavený, že jo, takže on by umřel prostě, kdyby nemohl nic dělat. Takže on prostě on prostě má v hlavě práce. Ta práce ho taky drží, ale já bych jenom se vrátila k té Sicílii, o které jsem mluvila, že samozřejmě tam, kde jsou dotace, tak tam je korupce a to nahrává mafii všechno. To je, jako, to je živná půda pro ní. Tady ty peníze, které stejně propadnou někam a nakonec je to problém, aby pomohli tam, kde mají. Oni pomáhají někomu, kdo zrovna to teda v tom místě nepotřebuje. Jo. Tam je úřednice. Tam bych řekla třeba jeden příklad, velice zažitý příklad, který je samozřejmě oficiální a jako je to dlouhodobý příklad, kdy teda vlastně peníze, které by měly jít na podporu vlastně vytváření pracovních míst na té Sicílii, jo, tak tam prostě jde vyloženě o korupci jako takovou, že se prostě si prodávají nějakým způsobem ty místa, které se vytvoří na základě ničeho, jo. Jasně. No, prostě nezaměstnám tě, ale prostě nějakou částku ti dám jenom, že ty nemusíš nic dělat a zbytek se prostě někdo nechá. Mm-hmm. Takže vlastně, když si to člověk podívá do archivu, tak na Sicílii je víc myslivců třeba než v Alpách. Ano, jo. Ano. Na Sicílii je víc myslivců než stromů. Jo. Ano, je to dobré podívat se na statistiku, která nuda ano. Je, ale má cenné údaje. Moniko, já se tě zeptám takhle. Přečetla jsem hlavní takový body programu George Meloni a nezaznamenala jsem tam nic, co by se týkalo vakcinace, covidu a tak těch problémů kolem toho, protože zase se rozjíždí, že sleduju v Itálii, jak rostou počty a kolik je tam úmrtí, prostě ta obehraná písnička pořád. Přitom je známo, že ty vakcíny způsobily mnohem více problémů než prospěchu někomu, takže já bych se tě zeptala, jak to vypadá s tím náhledem, má nějakou koncepci v tomhle směru? No, tak tam se vlastně vůbec celá středopravice shodla na tom, že teda nebudou vyžadovat jako ty green passy, že jo, jako takový a tu očkovací povinnost. Ano. Jo? Teď je tady další věc, kde teda se vlastně jedná o to, jelikož samozřejmě ty lidi v tom zdravotnictví mají furt tu povinnost ještě do konce roku, tak tady to vypadá z její strany, jako že by se to prostě nechalo a že by se prostě další jakoby nedalo. Někdo zase říkala, že by se to mělo prostě tím pádem, jakmile se dostane ke kormidlu, nějak v nejbližší době nějakým zákonem prostě jakoby zrušit. Mm-hmm. Takže tam vidíme, protože jsou velký problémy v tom zdravotnictví, nejsou ano. lidi. Ano. Jo? Ano. Já jsem si to vyzkoušela tento týden na mý kůži, když to tak řeknu, že jo? Jak to tady vypadá vlastně. Mm-hmm. Protože opravdu to je zajímavé, jako to nám řekni, jak to vypadá teda se zdravotnictvím konkrétně v tvém případě. No tak já jsem měla jít teďkonc příští měsíce, měla jít na běžnou prohlídku na endokrinologii kvůli štítný žláze, kterou mám, že jo, a nebo onemocnění štítný žlázy a volali mi přímo jakoby z toho distriktu sanitárního, že mi musí jakoby přesunout tu nějakýho důvodu ten termín, jo. Mm-hmm. Jenomže teď mi to přesunuli samozřejmě na dobu teďkon, kdy já prostě tady jako nejsem, protože já ve středu letím znova do České republiky, že jo, abych se účastnila různých prostě akcí okolo 28. že jo, a ještě na toho 17. pak zase znova odjedu zpátky do Itálie. No a tak měla jsem to ale jako naprogramovaný tak, protože samozřejmě já už na tuto prohlídku u doktora vlastně čekám de facto 9 měsíců, jo?
Takže 9 měsíců, tak jsem si to samozřejmě všechno nakombinovala, že jo, mám letenku a tak dále, a oni mi volají, že teda jsem hrozně jsem šťastný člověk a že úplně jako to a že mají pro mě úplně skvělou zprávu a já nevím, co všechno. Říkáš, Maria, já jsem přece žádnou loterii nikde jako nedělala. Mě poslali třeba tady do lázní 9 kilometrů ode mě, čeho, no, co takovýho, jo. Říkám, cena na zátrpělivost. No, tak jsem se ještě dělala srandu a říkám, a co jsem vyhrála teda, jako. No, tak říkala, no, tak my jsme vám to přehodili prostě jako teďkonc na tu, co máte tu prohlídku, tak budete prostě, já nevím, někdy na začátku toho, za týden, že jo, to už tady zrovna já nebudu, já říkám, no tak to je sice pěkný od vás, ale jakož já mám tady od vás tenhle ten datum a tuhle hodinu, tak samozřejmě mám i svůj život, že jo, a mám tady prostě letenku a jsem v cizině, no tak jako se nedá nic dělat, tak hold bude teda šťastný někdo jiný a já jako budu prostě souhlasím s tím, že mě teda jako to posunete o něco málo, jako jo, to se nedá nic dělat. Prostě, no, a co ti nabídli? Co ti nabídli, Moniko? Polovinu srpna roku 2023, to byl první volný termín tady v nemocnici 5 kilometrů od mého bydliště, tam, kam já chodím. No, to je opravdu brzký termín. Jo. Tak, jako já bych prostě vlastně měla by prakticky zase za rok. No, jasně. A takže říkám, jako víte co, to si zaříďte, jak chcete. Buďte rádi, že prostě nejsem nějaký úplně jakoby prudič a jsem ochotná prostě teda na tu prohlídku jet jinam. Takže mi něco najděte. No tak mě našli teda na 10. ledna roku 2023, což zas tak daleko úplně není od toho listopadu, ale místo 5 kilometrů pojedu 54 kilometrů k doktorovi na běžnou prohlídku. Já bych tomu dodal jenom jednu věc. Mě napadla taková věc, aby se to dalo vyřešit, a to vyřešit takovým způsobem, že by de facto, vlastně když si ty objednáš k tomu lékaři, jo, tak ty tam jdeš na prohlídku, pak se objednáš na další termín, takže vlastně v místě té čekárny by byl takový jakoby hotel nebo ubytovna, kdyby se vždycky ubytovala, jo, a přečkala by si do té doby, prostě kdyby si měla ten program, měla by si tam tohleto a takhle by si tam bydlela, aby se ti prostě nestalo, že musíš dojíždět a takovýhle věci, ale to samozřejmě je jen moje grace, že jo. No tak já bych spíš řekla, Martine, je to bohužel pláči teda. Že no. Je to spíš lomikare, ano. Do roka a do dne. Tak. Problém hlavní je to, že to ukazuje na velký problém, že jo. Tady prostě to ukazuje na opravdu velký problémy a ty lidi, kteří byli suspendovaní z práce, ano. Tak opravdu chybí. Jasně, jo. Ano, je to chybí, tak. Prostě. To bylo opravdu kruté pro doktory, pro zaměstnance, pro všechny, že byli tímhle... To bylo úplně, kdokoliv tam prostě pracuje v jakýkoliv funkci, tak prostě to má povinný, jo. Jinak tam prostě, že jo, ještě do dneška, že jo, jsou tady povinný roušky, když se jde do nějakého lékařského zařízení. Naštěstí už to není povinný teda v MHDčku, že jo, ale lidi jsou zase jako celý nějaký, prostě koukám zase znova nějaký vytřeštěný, protože v té televizi už začali zase znova nějak víc o tom mluvit, jo, takže se objevuje opět víc jako zobáků, já tomu říkám zobáků, protože to jsou ty FFP2, že jo, no a jako teď jako všude v novinách velkýma různýma titulkama jsme se mohli dočíst, že jo, někdy před dvouma dněma a to jede před dvouma dněma, včera, dnes a zítra, že jo. Prostě se píše o tom, že EMA povolila vakcínu COVID už od 6 měsíců, jo, dětem a teď už tam jsou různý jako teda pediatři, prostě dětský lékaři, který prostě jako to chválí a tak dále, jo. No a na druhou stranu tady vlastně já každým dnem, že jo, mám zprávy prostě, kdy teda na to prostě skončili, evidentně na toto skončili právě mladí lidé. Každý den někdo, jo. Naposled teď jsem dostala tady 28-letýho sportovce, který
který se připravoval na fotbal. A fotbalisti. A bohužel. No, je to tak, že lidé, kteří jsou fyzicky exponovaní, sportovci, prostě lidi, kteří se namáhají, tak u těch právě se to projeví dřív, než kdo má nějaký sedací zaměstnání a tolik nenamáhá ten organismus, tak tam se to projeví zřejmě později. Ale u mladých sportovců to je katastrofa. To je právě i u dětí, kde třeba při hodinách tělocviku, že jo? Přesně třeba. Tak, ano. No, tady máme tolik případů. Takže jako říkám, prostě i přesto všechno opět znova jako povolení prostě, že jo, od těch 6 měsíců je to opravdu šílený. No a jako tady opravdu nechtějí jako skončit s tím, jo, když si vezmeme, když tady, já jsem se tady teďko podívala, momentíček, ještě furt jednají, ještě nevylezli, okej. Okay. Takže můžeme v klidu, uvidíme, jak to dopadne. Nepřijdete o to, vážení posluchači. Uvidíme, jestli to vůbec ještě dopadne, jestli to jako volna si konec ještě možná nebude, nevím, uvidíme třeba, jo. No ale třeba jako, když tady mluvíme o tom jednání u toho prezidenta, jak já už jsem na začátku narazila, tak které právě probíhá teď. To probíhá, ano. Tak já bych tady chtěla, já mám tady takového oblíbeného, jak bych to řekla, novináře, Claudio Romiti se jmenuje, mám velice ráda jeho práci, protože on je velice, opravdu si všechno dobře píše, srozumitelně a hlavně dobře všechno si jakoby ověřuje, jo? Že to má argumenty. Argumenty, no a ten včera zrovna psal takový pěkný článek, jo, COVID, Mattarellova posedlost v prezidentském paláci je vyžadována FFP2, jo, takže tohle to bych možná mohla říci, že jako on tam psal, že velký, jo, prostě italský tisk si této zprávy nevšiml, jo, nebo toho nařízení, stále konsorciovaný v jediných novinách viru, jak oni to vlastně ten mainstream a tu Republiku speciálně, kde jsou opravdu úplně překroucené věci. Mm-hmm. Moniko, to se tě zeptám v téhle souvislosti. Když teda teď jednají, vlastně ta koalice, když jedná s Mattarellou, tak oni mají náhubky? Oni sami nemají, už vylejzaj a mají, někdo má náhubek a někdo ne. Tajány ho nemá. Koukám. Jo, tak teď je tam Tajány, ten šel k tomu. Tajány je u mikrofonu, tak ono mi to tady vyskočí, co řekne, protože já to tady samozřejmě nebudu pouštět, že jo, ale mám to tady prostě minutu po minutě, tak tady vyleze, co řekne. No, takže teď on vylezli, Tajány bez náhubku. Ty, co jsem zahlídla okolo, tak ty měli, ty okolo samozřejmě, co jsou takový ty, že na tom italském vlastně senátu a parlamentu a všude, jo. Každopádně, jo, hele, dostala. Takže to bude tisková v podstatě nějaká tisková zpráva. Hele, dostala to, Giorgia Meloni dostala to, aby utvořila vládu. Svolení. Jo. Takže požehnání se dá říct. Tak. Dostala požehnání, jo, že prostě dostala aby utvořila tu vládu. Mm-hmm. Takže to tady máme úplně čerstvě, to tady na mě teď skočilo. To je skvělé, že tam nejsou žádné nějaké komplikace, v podstatě to proběhlo poměrně hladce. Mluvila si o tom, že vlastně od 16:30, že 16:30. No tak ono už se to táhne, to je celý včerejší den a celý dopoledne, jo. To, ne, to já myslela dneska, že tam jako byli u toho prezidenta.
No ale to už byl výsledek, ona už tam byla i předtím. Jasně, tohle to je takový jasný. To poslední, jo? Jako po tom všem, co jako si kde vyslech řek s každým, že včera to bylo úplně od rána až do večera, až do 7, že jo, kdy se tam prostě všichni střídali, dneska ráno v 10.30 tam byly taky Lega, že jo, s Berlusconim, byla tam i Meloni, že jo, no a tak teďko na odpoledne prostě si v těch 16.30 si je tam opět pozval a jak vidíte, tak vy jste dostali tu zprávu, která byla čerstvá několik vteřin, protože já to mám opravdu tady přede mnou úplně jako v reálném čase, takže jakmile to na mě vylítlo, tak jo. No to takže jednání... Takže další zpráva okamžitě teď v tuhle chvíli, že se bude zítra v sobotu v 10 hodin bude probíhat slib. Takže vlastně to jednání trvalo dneska pouhou hodinu a šlo to jak po másle. Tak říkám zaplať pán Bůh. Potom budou různý, že jo, prohlášení, ale pro nás je důležitý to, že víme přesně, na čem jsme. Takže dostala před 2 minutama Giorgia Meloni oficiálně dostala teda povolení. Povolení k tomu, aby teda k vládě. Sestavila vládu. Je tady napsaný, že zítra v 10 hodin už bude vlastně, jak jsem to říkala, hezky, takže juramento, no. Ježíš, Maria, to je čeština, pojď, skoč mi do hlavy. Neboj, za chvilku si to zase zopakuješ. To je různý, ty cizinci, to je mluví italsky, to já chtěl bych poslouchat. Takže... To si měl negraci, samozřejmě. Bude slib, no tak jako víte, co to jako vypadá, jako že už to prostě máme, jako ano. Jo. No my to známe, že to byly takový dřív pionýrský sliby. No tak... Ráno v těch 10.30 vlastně tam jako už, že jo, byl ten seznam nějaký takovej, no a teď jako, když se teda odpoledne hned vrátili, že jo, a nějak to neprotahovali, tak jako zítra už by měl být ten slib, je to tady napsaný oficiálně, takže jako pak se dozvíme nějaký podrobnosti, že jo, a další, ale tohle to je důležitý. Já jenom, abych ještě teda se, než na mě skočí něco dalšího, abych se vrátila k tomu, co jsem tady říkala, tak vlastně tady bylo právě napsané, že vlastně v prezidentském paláci Quirinale v osudný den konzultací, to už teda znamená i od včerejška, o sestavení nové vlády bylo uloženo nošení dusivé FFP2, přestože tato povinnost je již dávno odstraněna. V poznámce právě, která přišla novinářům z Quirinalského paláce, redakcím, že jo, se totiž psalo, že přístup do tiskové místnosti bude povolen pouze s nasazenou rouškou typu FFP2, takže jako to jako je docela šílený a je to proti vlastně zákonu, když ano, se to tak vezme. Proti zákonu. To je opravdu... Jo, tady očividně nikdo, kromě několika málo odvážných médií šířících vlastně svobodné informace, si nebude stěžovat na tento drobný detail. Vlastně podstaty zdravotní povinnosti uložené garantem ústavy bez zákona a v jasném rozporu vlastně s článkem 32 ústavy, jo, který vlastně připomíná nebo stanoví to, že v každém případě nesmí být nikdy překročené meze stanovené úctou k lidské osobě. No, takže dále, to je ovšem nařízení materiály prezidenta. To je prezidentová zřejmě nějaké nařízení. No bez zákona, bez ničeho prostě, bez povinnosti, která by byla jakoby nějakým způsobem určená do úředních místností dneska, že jo, tam to určení už není. Takže jako to opravdu není zase tak úplně pěkný. Je to tak pěkný nějaký ten úkaz toho, jako jak furt ten náš prezident smýšlí a nedej bože, aby se tady o něčem jednalo, protože on má právo veto, že jo, na různé věci, takže on v té hlavě furt má prostě ty restrikce, jo, jako. Já bych to tady dovysvětlil trošku humorně. Ono to bylo tím,
A asi je to možná taková konspirace, ale můžeme si tak jako zakonspirovat, že vlastně všichni mají ty respirátory, protože si na nich vypěstovali závislosti, protože na našem seznamu psali, že v Itálii lidé nosí respirátory, protože si takzvaně už jsou na nich závislí. Takže i to je možnost, že jednak chtěli řídit a jednak už se jim to tak zalíbilo, že to prostě musí. Ale nosit. Hlavně, Martine, podívej se, tady představitel státu, to je stará struktura, která prostě se na to zvykla a hlavně asi se bojí o svůj život a chce si užít prostě tady ten post prezidentský. On je tam na 6 let, Moniko, viď? 7 let. Na 7 let. No tak vidíš, 7 let, protože to není tak dlouho, co byl zvolený. To bylo teď někdy v létě? V lednu. Ne, v lednu. Ne, ne, to bylo na začátku. Takže už v lednu. Tam tady vybírají další znova dveře, zase uvidíme, kdo vyleze. Jo, takže 6 let ještě prostě sladkého života v čele státu, jo, kdy teda za velké peníze a velice snadné žití je to, tak co by si neužíval, a on potřebuje, aby lidé pocítili tu moc, kterou on má. Ale hlavně ta mašinérie okolo, že jo, protože to jsou takže hele, tady nám přišli další, že takže Ciriani, ministr na jednání s parlamentem, pak tady máme Calderoli, ministr na regionální záležitosti, takže tady nám to postupně všechno bude skákat, jo. Teď já to říkám přímo jako v přímém přenosu. Teď v tuhle tu chvíli je Meloni u mikrofonu a vím, už tady píše se to dole, že akceptovala vlastně tu vládu jako bez rezerv nějakých, jo, takže... No, hele, Calderoli, Afari, regionály a autonomie, takže tam jako je dobrá možnost, teda, že máme tam, je to lega a ten bude dobře tlačit na to, teda na ty autonomie. Takže to je jako docela dobrá zpráva, musím říct. No, takže by víc peněz zůstalo v těch kasičkách tam, kde vlastně ty peníze se vydělaly. Tak. No a teď tady máme Muzumeči, že jo, tak ten je na jihu, že jo, takže samozřejmě dostal, ten je od Melony a ten dostal ministerstvo pro moře a jih. Jo, koukám, že tady je Rochela, ministr pro rodinu, no tak Rochela, to jsem zrovna myslela teda, že nebude on, tohleto jméno mě nějak jako moc úplně nenadchlo, nicméně. A zdravotnictví se ještě neříkala? Ne, protože to skáče po jednom. Jasně, no, jasně. Ne, tak já jenom. No, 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 takže tady máme rodinu, máme tady Kazeláty, no to tu známe, že jo, ta je schopná, ta je od Berlusconiho a ta je na reformách, no tak jako tu tam vidím, ona je velmi schopná právnička, takže co se týče toho v tomhle tomu, ano, takže Tajani byl potvrzený jako ministr zahraničí a je to taky zástupce premiéra nebo premiérky v této. Že v italštině se to neskloňuje. Nordio, no tak to je úžasný. Nordio, pán, který má první selfie ve svém životě se mnou, tak je ministr justice, potvrzený. Giorgetti je ministr ekonomie. No, pak je tady Piketo Fratin, ministr veřejné administrace. Jo, hele, Salvini, jo. Takže Salvini je ministr infrastruktury a taky je vicepremiér. Jsou tady dva vicepremiéry. Ano, ano, ano. No. No tak to je výborné, tak se nám to tady takhle krásně tvoří.
My pomalinku jsme se dostali do poloviny pořadu. Uděláme se teďka přestávku. Mezi tím oni všichni vylezou ven. Že to ohlídej, Moniko. No, pak to dokončíte a pak mám tady něco pro vás já. Dokončíme a Martin má připravený taky zajímavý příspěvek. Protože jsem se tady spáchal, jsem zločin, vážení přátelé. A já vám potom řeknu, jaký jsem spáchal zločin. Takže Martin, ještě řekni, co bude obsahovat přestávka. Co bude obsahovat, zahrajeme takovou tu... My jsme si chtěli zahrát jinou, ale tak vzhledem k tomu, že jsme ty korektní, aspoň teda na chvilku. Tak uděláme výjimku. A příště můžeme tu písničku zahrát tam tu jinou příště. Uvidíme, jak se bude vyvíjet situace. A my si dáme teďka písničku Pohoda. A pak budou aktuality Tomy a Okamury, které jsme nestihli včera. Takže se vyslechnete, protože je nabitý program a už by se to vlastně neodvysílalo. Takže to bude takhle. No tak a pak budeme pokračovat. Teďka, abychom se vešli do toho programu. Pokračovat. A pak budeme pokračovat normálně dál v pořadu s Monikou Piloni. A dozvíte se, kdo čím bude v další vládě, která, jak jste mohli sledovat, tak už opravdu se tvoří a dopadne to dobře. No. Průběh sjednání s prezidentem Mattarellou byl poměrně hladký, tak už se držíme Itálii palce, aby to všechno dotáhli do konce. A já jim závidím, že aspoň takhle. No, ale já si říkám, že bude krásné, že bude mít Petr Fiala novou kamarádku, protože paní Meloniová tak zamilovaná do té České republiky, že tam asi bude jezdit hodně často k nám, že jo? To bude krásné. Krásné, sluníčkové a euroatlantické, že jo? No, uvidíme. Uvidíme, jak to bude všechno pokračovat do budoucna. Martine, pust příspěvky a potom dáme těšíme zase, se po přestávce. Zase se vrátíme. Hezký poslech. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, který je společný studia Kladno a studia Itálie. Moniko, slyšíš nás? Ano, slyším. Výborně, dobře. Výborně. Takže my jsme teďka byli vlastně v takové situaci, že jsme se dozvídali, kdo jakým bude ministrem v italské vládě, protože ty jednání právě probíhala. Moniko, jak to vypadá? Jak to pokračuje? Kdo všechno vyšel ven z jámy Lvové? Teď se mi to tady zrovna nějak ukázalo všechno, ono to postupně po jednom. Takže Mattarella tady prohlásil, že bylo nutné postupovat rychle. Ano, my si řekneme proč. Bylo to nutné z toho důvodu, že se jedná o rozpočet, který je potřeba schválit. Je to tak? No, je to určitě jedna z nejdůležitějších věcí, která je potřeba udělat, že jo. Já tady teďko koukám z celého tohohle toho seznamu. My jsme si tady řekli Kazela, ty Rocella, Tajány jsme si řekli, Nordio, z toho jsem měla radost, George, ty ministr hospodářství, Piketo, Fratin, veřejná zpráva, Salvini, ano, ministr pro infrastrukturu a místo předseda vlády spolu s Tajanem. No a máme tady Urso, ten je ministr podniku, máme tady Piantedose, ministr vnitra a máme tady Fito, ten je pro evropské záležitosti, San Giuliano, ministr kultury, Calderone, to je ta, o které jsem mluvila, jako ministr práce, takže ta to má. No, ona je jakoby... Forza Italia. Ne, ona je tam jako technik, ona je tam jako odborník, ale inklinuje k Meloni, jako teďkonc bych řekla. Takže tady máme Skiláči, ministr zdravotnictví, takže to se na něj jdu podívat, nebo ne. To bude docela důležitý teďka v téhle situaci, kdy se opět ty kostlivci covidoví vylezají ze skříní, tak ten jeho postoj doufejme, že bude rozumný a že se nebude ta situace vyhrocovat tak, jak je plánováno, protože co si budeme říkat, je to velký biznis, i ty roušky a respirátory a tak dále. Víme, jak u nás to tady bylo napojené, že,
člen, který byl poradce ohledně toho, nebo ministr, tak vlastně byl zainteresován přes nějaké firmy, mluvím o panu Primulovi, oni ty peníze jsou lákavé, tak jako zbavovat se dobrých kšeftů se třeba někomu nebude chtít. Takže co se týče teda toho ministra zdravotnictví, hurá, už tam není Speranca. No. Tak dám teda si skleničku bublinkový vody. Návrat k normálu, snad doufejme. No, tak jako Horatius Kyláč je vlastně doktor, že jo, a rektor Stor Vergata vlastně. Mm-hmm. Takže je to teda odborník. Mm-hmm. No a uvidíme teda, jak se to všechno nějakým způsobem to, takže to já si ho hned nějakým způsobem najdu, no je to docent, že jo, jako nukleární medicíny, není to žádný je jako amatér, to určitě ne, takže to se mu prohrabu v tom jeho kurikulu a co a všechno udělal a neudělal, takže to bude zajímavý. Mm-hmm. To probereme v některém dalším pořadu. Ano, vytáhneme mu kostlivce ze skříně, jestli tam nějaký má. Mhm. Ale jako už jenom ta zpráva, že tady prostě není Speranca, no tak to bych tady jako to je důvod k velkému jásotu, čímu teda bych řekla. No. Já jsem dneska mluvila o Primulovi, teď nedávno se vyjádřil k situaci tady u nás covidové, tak v tom směru, že jako covidu se hned tak nezbavíme, ale pokud se neobjeví nějaký nový virus covidový, tak že vlastně bychom se neměli obávat, že by to mělo být nějak jako ne v normálu, ale že by to neměla být nějaká hrozba pro lidi. No tak uvidíme. No, uvidíme, no, přesně. Takže teď si to takhle všechno pěkně prostudujeme, kdo je kdo, většina lidí jako je známých, víme tak nějak jako kam patřej a pak samozřejmě tady se zaměříme, třeba něco si povíme o ministrovi, nejenom teda jako zdravotnictví, ale třeba si zaměříme i na ministra životního prostředí energetické bezpečnosti, což je taky téma vlastně dnešních dnů, které rezonuje. No a jinak, jako říkám, já jsem úplně nadšená, teda Nordio, ministr spravedlnosti, to je úplně úžasný, tento člověk má opravdu jako tomu to fakt v hlavě myslí, jo, to je vyloženě. No tak doufejme, že se pochlapí a že ten nesmyslný soud se Salviniem politicky vykonstruovaný, že snad se to smete ze stolu. No tak on už jako byl i v těch různých komisích, který právě to žádali, že jo, o tohle to a o všechno možný. Takže jako jsem si říkala, ty jo, no tak jako jestli ho tam budou chtít dát tím pádem, že jo. Mm-hmm. Ale pravděpodobně se s ním domluvil i Berlusconi, který taky si musí dávat pozor, že jo, protože na něj taky se samozřejmě snaží jako různě, že jo. Takže i teda Berlusconi ho jakoby potvrdil, no. Jako my jsme všichni tak nějak ze začátku si mysleli, že by tam mohla jít ta Buongiorno, že jo. Mm-hmm. Ale zase na druhou stranu jí tam asi nechtěli dát kvůli tomu, nebo jo, jako Lega by jí tam klidně dala, že jo. Ale jako úplně na začátku, když se teda jako nějakým způsobem dělali ty jména. Ale na druhou stranu si myslím, jako že ta Melonie si ji nechtěla tam dávat z toho důvodu, že ona vlastně zastupuje Salviniho. Mm-hmm. Který samozřejmě v té vládě teď jako je, že jo, je ministrem teda, je i více, je jako vicepremiér, ano. Jo, je vicepremiér, takže asi zřejmě prostě by to bylo jakoby kolize zájmu, že jo, tam. Takže, ale Nordio je úžasný, teda jako jméno to, jako jsou on fakt strašnou radost. Mm-hmm. A mám hroznou radost toho, že ten Speranza konečně v se může prostě tamhle jít někam vyspat. Jo, tak jo, to máme taky radost, protože my jsme ho často zmiňovali. Já se ještě zeptám, Moniko, Giorgia Meloni prohlásila, že Česká republika je pro ní jakýmsi vzorem.
A to bylo svého času ve vzhledem k politice, zřejmě asi co se týká politiky v Evropském parlamentu, tak to mě docela teda jako zarazilo, jestli to bylo teda takové nějaké gesto, jo, protože v podstatě Česká republika teďka je v vozovkách předsednictví Evropského parlamentu a tak je to možná tak jako chtěla prostě vyjádřit nějaké něco pozitivního. My teda nic pozitivního v tom, že jsme v předsednictvu, kromě toho, že nás to jako Českou republiku stojí velké peníze, vlastně neschledáváme, pro nás to určitě není žádný přínos. Jo. Skutečně jenom finančně prostě opět zase dotujeme určité akce český daňový poplatník. A to se vědělo, že to bude to předsednictví velice drahý pro Českou republiku. No, Martina, ty tady si, něco chceš? My si vždycky půjčíme. Já bych potom něco řekla taky, jo, k tomu. Dobře, takže říkej, Martina. My si vždycky něco půjčíme, že od někoho se natisknou penízky, že a jede se dál, že tak až tady ta vláda nebude, tak prostě to už řešit nebudou muset a pojede se dál, že no, tak jo. Jako, tak co bychom si nezahráli. Moniko? No, tak já bych chtěla říct jenom jako upřesnit to, k čemu se to vlastně vázalo. To se vázalo, ona těch zemí několik vyjmenovala a vyjmenovala právě všechny ty země, které jsou v té její evropské skupině, které jsou ano, ve vládě. Ano. Jo, takže ono jim to vzorem prostě to, že prostě tam vlastně ty její vlastně kamarádi v tom ECR jsou vlastně jako v tom, jsou ve vládě, takže tím vzorem prostě jako jo, dostat se do vlády a vládnout, tak jako tyhle ty její straníci nebo prostě ty kolegové z té skupiny, jo. Ano, ano, jasně. To se mi úplně, to se mi naježily všechny chlupy prostě ano. Na těle, úplně, když jsem jí slyšela, protože do mě hned poslali, jo, protože ona jako takovýhle prohlášení udělala ve španělštině právě pro španělskou, pro nějakou jako tu tam konferenci do Španělska, ano. Takže mi to poslali tady a říkám, bože můj, zase jako něco, to no dobře. No tak, tak je to fakt. To tam viděla, no, když ano. Jsem to tam viděla, ano. Jako, protože mi to poslali, hele, tady mluvila o České republice, ano. Jako to, já říkám, ježišmarja, bože můj, co zase z toho bude, protože samozřejmě, jak se řekne Česká republika a Meloni, tak já vidím Fialu, že ano, samozřejmě. Samozřejmě. A to jako je docela nepříjemný. Mm-hmm. Jsou ve společné frakci, tak v Evropském parlamentu, tak asi takhle, ale je to pravda, že nás taky vždycky zamrazí. Co vlastně z toho jako vyplývá, to už hledáš, co vlastně negativního nás bude čekat, nebo co tím vlastně sledujou, takže takhle to bylo jenom takové nějaké gesto a tady byli samozřejmě pyšný, jo, protože vem si to, že ona teď bude ve vládě se Salvinim, který se kamarádí s Tomiem Okamurou, že jo, jsou ve společné frakci ID v Europarlamentu, jo, takže to byla taková satisfakce pro tu pětikoalici. Mm-hmm, no jasně, no. Já samozřejmě, my všichni víme, jako jak to bylo myšleno, že jo, prostě jmenovala své kolegy ze skupiny, který se dostali do vlády, takže tam to bylo ono takhle, ona jako co se týče až tak úplně jako co se, jako kdyby věděla, co se v České republice opravdu děje, no tak si myslím, že by si to asi ušetřila. Jako. Ano, ano. Je to, svědčí to o naprosté neznalosti. Což já jsem se zase chopila jako příležitosti a velice, velice přesně jsem to vysvětlila v těch třech dnech, když byla ta vlastně v Praze od toho 26. do 28. ta konference skupiny ID v Praze, takže tam jsem to samozřejmě vysvětlila velice podrobně těm lidem, se kterými jsem se tam bavila, přímo jako zástupcům teda, že jo, Italům hlavně, ale byli tam i jiní. No, s tím, že potom samozřejmě to prolítlo taky samozřejmě médiema, ale tím se asi zřejmě jako pětikoalice česká moc nepochlubila, kde vlastně se i
I Bex vlastně z té evropské frakce jde mimo jiné a včetně v ostatních mnoha teda dalších zástupců různých států vyjádřil o tom, že vlastně to české předsednictví je úplně nejhorší ano, vůbec v historii celého všech předsednictví. Jo, takže asi vyloženě je to ostudné, mluví se o naprosté neschopnosti České republiky a premiéra, že jo, premiéra Petra Fialy, takže to jako se na tohle, tady to předsednictví se bude vzpomínat velmi negativně, to je hudba blízké budoucnosti. A tady doma u nás, vlastně je to v ledě modrém, že Fiala není premiérem pro občany této země, Fiala je premiérem ukrajinských občanů a zastupuje jejich zájmy, nikoliv tedy zájmy českých občanů, kteří tvrdě doplácejí, jak už jsme tady zmínili, tvrdě doplácejí prostě na to, jak vláda nevládne. Tak teďka bude 28. ty tady budeš, bude demonstrace na Václavském náměstí. My jsme ve včerejším pořadu s Janou Hruškovou vyhlašovali takovou anketu, kolik si myslíte, že přijde na Václavské náměstí demonstrantů. A je to docela zajímavé, jaké jsou odhady, a to je i pro vás, vážení posluchači, pokud nás sledujete a chcete se zúčastnit této ankety, tak můžete si tipnout, kolik přijde v toho 28. na Václavské náměstí. Já tady mám seznam, včetně Moniky, kterou jsme ukecali, aby teda taky ona střelila od boku číslo. Jo. Tak já vám řeknu, jak kdo to typuje. Martin, který tady sedí vedle mě, typoval 70 tisíc. Jana Hrušková typovala 20 tisíc. Já 30. Pak pan Libor, který včera volal, ten typoval 70 tisíc, stejně jako Martin. Vladimír, kterého jsem poptala, který se toho taky účastní, tak ten typuje 100 tisíc a Monika 60 tisíc. Takže pokud se budete chtít zúčastnit této ankety, můžete zavolat a říci svůj odhad na demonstraci 28. října, která se bude konat na Václavském náměstí, protože se koná ještě další, třeba v Brně, tak prosím, jedná se jenom o tu pražskou demonstraci. Takže ti, Moniko, tímto děkuji za ten tip, který si tady uvedla. Já bych tomu dodal, jestli můžu. Já bych taky něco řekla, že jo, ale jako fakt jsem nad tím nepřemýšlela. No, tak řekni a Martin potom tam má takový příspěveček. Jako to číslo, k tomu číslu, který jsem fakt střelila od boku, no. Bylo, že... No, tak to jsem prostě úplně bez přemýšlení tam hodila, jo, jako vyloženě jako do loterie, bez jakýhokoliv jakoby přemýšlení, jestli to tak bude nebo ne. Výherce obdrží bomboniéru. Ten, který se přesně, nebo co nejblíže, nebo že bychom mu domluvili třeba setkání nějaké veřejné s Petrem Fialou. Všichni se těšíme, každý tak. Z nás se těší na bomboniéru. Že to bude právě on, který tipnul to nejpřesnější číslo. Tak pozor. Já jsem si dovolil v rámci teda informování občanů, protože my jsme svobodné rádio, my vysíláme svobodně, my. Svobodné rádio není o tom, že prostě tady bude si říkat kdokoliv cokoliv, ale my prostě vysíláme svobodně, jak uznáme za vhodné. Pan Ivan Noveský, možná už to i Vladimír zmiňoval, ale já to opakuji. My samozřejmě demonstraci jako takovou podporujeme, protože lidé mají právo, je potřeba ukázat prostě nevůli k této vládě. Podporujeme odborníky, kteří také u nás vystupují. Nicméně, pan Ivan Noveský napsal před jedním dnem důležitá informace pro občany, kteří se účastní demonstrace 3.9. a 28. To je možné, že tady nastal asi problém, ne? Tady byly zase nějaké, to je asi nějaký starší text, to je koukám, ale byly tady třenice o tom,
že zase nebudou moc vystoupit zřejmě ty odborníci. No, mají zákaz vystoupit. A mají zákaz, takže tady došlo teda zřejmě asi k nějakému prostě to. Odborníci Vladimír Štěpán, Ivan Noveský, Zdeněk Jandejsek, Jan Skalický a další svítosti oznamují veřejnosti, že jeden ze dvou organizátorů a svolavatel demonstrace 28.10. pan Ladislav Vrábel výslovně zakázal jejich vystoupení s odbornými tématy, protože by s nimi zabírali čas již na demonstracích 3.9. a 28.9.2022. Tradiční blok odborníků, kteří měli moderovat dne 28.9., druhý z organizátorů Jiří Havel se teda nebude. Z rozhodnutí pana Vrábela, tak ještě tady. Uh-huh. A co vy na to? Že teda... No a právě to je taky jeden z důvodů, proč je ta anketa, kterou jsem zmiňovala a četla vám tady ty cifry, proč vznikla, protože to je vlastně takové dilema, které já mám, nebo možná i víc lidí to cítí, že tady chybí jednota a že vlastně ten rozkol, který vznikl, je o nedůvěře mezi těmi svolávateli panem Havlem a panem Vrábelem. Oni si prostě už nevěří a to je, myslím, obrovská trhlina, která negativně ovlivňuje rozhodování lidí, jestli na tu demonstraci jít nebo nejít, protože ona, ta demonstrace, je samozřejmě proti vládě a lidé tam vždycky přišli proto, že nesouhlasí s tím, co vláda dělá, jak nevládne a jak škodí tady tomu státu a občanům. Takže o tom to je a lidé takhle se chtěli projevit tou svojí přítomností a tím kolektivním sdílením toho svého názoru, že je to obrovská síla, kterou samozřejmě teda pan Fiala pohanil, že nejdřív z nich udělal, že jsou proruští Šváby, pak to udělal z těch aktérů, kteří tam vystupovali, takže tak jako ten názor je podle toho, co mu řeknu jeho poradci, co má říct nebo neříct, ale je tam samozřejmě nechuť, vadí jim to, že ta síla tady vzniká, protože nevím, jestli vůbec si jsou schopni uvědomit, jak dalece to jejich nevládnutí škodí. Oni myslím, že si to vůbec ani neuvědomují. Oni jsou na takový, jak bych řekla, ne neskušení, oni prostě nic neumí a teď se tam plácají a myslí si, že to bude takové to vládnutí, jakože ono se to vlastně bude vládnout samo a my budeme se řídit jenom těmi notičkami a ono to nějak dopadne, jenže doba se mění a opravdu začíná být kritická. Myslím, že tohle to vůbec nedochází vládě, když se ve srovnání s ostatními zeměmi, jak s Polskem, jo, nebo Maďarskem, kde tedy ty vlády pracují pro své občany. Já bych tady jenom dodal komentář, protože já jsem si dovolil napsat, když teda pan Vrábel cenzuruje odborníky. Navíc není pravda, jak tam někdo psal, že vlastně odborníci už řekli všechno a že už není nic nového, ta situace se furt vyvíjí, takže já si myslím, že budou mít co říct. A tady paní píše Zuzana Zabská, to je snad tam panu Vrábelovi, koho pozme na pódium. Tak já, to je zajímavé, že když teda pan Vrábel si má právo rozhodnout, prostě koho si pozve, tak tohleto právo třeba co vysívat a jaké mít názory nemá Svobodné rádio. To je zajímavé. Pan Vrábel může cokoliv, ale Svobodné rádio by mělo mlčet a mělo by tleskat a říkat, jak je to všechno krásné a úžasné. Pak tam někdo psal, že bychom si měli vzít příklad z pana Bureše a vždycky nebýt kritický a vždycky tam jako všechny vodit tak jako za ruku, vzít si pana Vrábela, teď tam ho nechat prostě hovořit 2 hodiny, na něco ho neptat a vlastně, aby řekl jenom to, co vlastně už řekl předtím a vodit se tady tak za ručičky a vždycky se tak jako klepat, aby jsme byli vždycky korektní, aby jsme náhodou nikoho neurazili. Takže vlastně já si tak jako cítím, že vlastně
vlastně tito lidé, kteří vlastně tak jako nemají rádi SPD, tak jsou vlastně na nás furt tlačí, že bychom prostě měli být to neforemné želé, které teda maximálně tak opatrně bude kritizovat ten mainstream, a jinak všichni, kteří řeknou, že jsou vlastenci, tak prostě budou úžasní. No opravdu, to ne, je zajímavé. Ale jako Martine, tohle to je taky takový záměr, že jo, no. Vlastně došlo tady k rozdělení té alternativní scény a to, komu prospívá, prospívá to samozřejmě pětikoalici a všem těm, kteří nemají, nezdílejí vlastně vlastenectví, mm-hmm. do té skutečné vlastenectví, a kterým jde jenom o to, aby vznášel nějaký zmar tady do toho všeho. Ono totiž je to o pokoře, kterou člověk musí mít, když chce dosáhnout nějakého cílu a ne se hašteřit a neuváženě prostě pronášet různá prohlášení. Mm. To jako, i když jsem aktivista, tak se musím chovat aspoň trošku, říkám, strategicky a slušně, a jsou věci, které si mají lidé vyříkat dřív, než s tím vyjdou. A protože pan Vrábel je velký mluvka, no tak prostě jste vyjel a de facto se neohlížel na levo, na pravo, a on je ten, který jako se cítí být jediný, ten správný, který má být v čele tedy ještě té demonstrace. No, já bych jenom chtěl tak říct. To tak, on to tak cítí a chce, aby ty ostatní vlastně ho respektovali a poslouchali. Ono to je o to, že on tvrdí, že je ten hlavní ideolog a že to tak prostě musí být, když on si to tak usmyslí. Že budou tam samozřejmě noví lidé, já neříkám, že všichni jsou špatní, bude vystoupit tam například i Zdeněk Chytra, ale prostě velká část těch lidí prostě neřekne nic, nejsou to žádní velcí odborníci, takže vlastně se to tam také jenom vymění, aby se neřeklo, že tam vlastně jsou ty lidé jako minulé, nicméně ty odborníci jsou opravdu odborníci, takže ale jejich názor by tam měl zaznít. No vystoupí a tam takový odborníci a takový lidé, kteří jsou loajální k panu Vrábelovi a ti, kteří ho vlastně jaksi zradili, on to tak cítí, že o něho zradili, tak jsou potrestáni. No prostě to si dovolovat nebudete. Já vůdce Vrábel jsem řekl, že to bude takové. Když nebude, tak prostě máte smůlu. Takže prostě takovýmhle způsobem, mně se to teda nelíbí, a jako co, tak jako budeme tohleto přehlížet. A teď si vem, Martine, že tady je ten vyšší cíl, jo, aby přišli lidi a aby tady se vytvořila nějaká síla, která by měla skutečný vliv, aby tý vládě, aby prostě si to uvědomila a aby se, aby tady vznikla, aby prostě tady ta vláda padla, byly předčasné volby, tak jako jsou v Itálii. A tam to bylo o něčem jiným, ta vláda padla, protože ona, ta situace byla neúnosná. Ta vláda národního porozumění, to byl slepenec, jo, který vlastně tam byl do té doby, než všichni dosáhli na důchody, a ten moment, kdy teda už dosáhli na ty důchody, na tu vidinu, že jo, toho, že budou zajištěni, tak to padlo. Takže to bylo takhle čistě sestrojený s tím, že je to na určitou dobu, jo, a že si tam ti lidé pomohou. Já bych jenom se ještě vrátil k té věci, protože jako kdo teda potom jako rozděluje, neměl být náhodou zodpovědný pan Vrábel a prostě udělat to od začátku tak, aby to bylo co nejméně napadnutelné, a prostě s tím panem Havlem, který prostě měl oprávněné nějaké výtky, tak prostě táhnout za jeden provaz. A já si myslím, že teda Svobodné rádio nerozděluje, rozděluje pan Vrábel svým neodpovědným postojem. Vždycky je to o komunikaci. Ano. A tady uvázla komunikace a dostalo se vlastně celé jako do krize. Jo. Tohle uskupení, jo, Česká republika na prvním místě, uvízly někde na písku v krizi. A já se ještě pamatuju na pana Štěpána, který říkal, že když teda mu lidé budou nadávat, že on je ten stávkokas a tohleto, a že on škodí a podobně, takže prostě on to nemá zapotřebí, jako když teda, jako já jsem odborník, vím, jak prostě leccos udělat, a prostě lidé mě budou špinit, dehonestovat, tak prostě já se na to vykašlu, proč bych to pro ty lidi dělal, který prostě se neumějí chovat. Já se mu na jednu stranu nedivím, takže jako vážená anarchoscéno, prosím vás, srovnejte se. Nebo skutečně lidé, kteří můžou tady udělat nějakou změnu, se na to oprávněně
teď to řeknu, vykašlou, protože prostě se neumíte chovat. Jako, já nevím, prostě tady to není žádná farma zvířat nebo planeta opic. Jo, chovejte se jako lidi. Já to taky vidím jako pohrdání tím, čím vlastně ti odborníci opravdu přispěli celé té věci, a vlastně bylo to postavené na tom, že ti to apolitičtí odborníci vlastně natáhli ty lidi, protože oni říkali, ne, my nechceme do politiky, pan Štěpán, jo, ne politiku, my jsme odborníci přes energie a tak dále. Asi. A to bylo velice pozitivní a lidi to dobře chápali, protože oni mají už té politiky a politiků, když řekneš politik, tak v podstatě to vyznívá pejorativně, takže tady na to opravdu hodně lidé slyšeli a přišli, protože slyšeli tohleto, to, co říkali, jo, že máme nějaký cíl, jo, že dokážeme zvrátit tady tu situaci, která tady je ekonomicky, dá se to dělat jinak, jo, abychom na tom nebyli takhle bídně. A tohle to velice lidi zaujalo. A proto taky tam přišli. A to, že pan Vrábel je odmítl, tak říkám, je to trest za to, že nebyli dostatečně loajální k panu Vrábelovi. No a dobře, takže tam přijdou ti noví lidé, ty tam teda řeknou něco, to, co už teda všichni víme, nebude tam žádná odbornost a zase zazní ta nějaká ta báseň na duplikáta, Vrábela. Já myslím, že už to ani není podstatný, kdo tam bude mluvit, že podstatný pro ty lidi, kteří tam přijdou, bude to, že tam opět kolektivně budou sdílet nějaké svá přání, jo, a tužby, a že vytvoří nějakou sílu, ale nevím, jestli jako někdo smysluplně dokáže tady tu obrovskou energii využít. A mě teda, jako já, jako my jsme tady tlačený do toho, aby jsme nemysleli, a vždycky jsme šli s tím davem, a protože prostě to takhle je, tak si prostě my tady zhařveme, připomíná mi to trošku 1984 a tu jejich hodinku, takže prostě mně se to prostě nelíbí. Moniko, ty jsi byla na té demonstraci toho 3. září, veď, a také, myslím, i toho 8. teďka, na té poslední. Já se ještě teda k tomu vyjádřím úplně na začátek, takže jako já jsem, ke mně se nedostala, jak jsem tady teďkom byla ta zpráva, jako že už tam nesmí ani ty odborníci, takže už myslím, že mám jako bomboniéru teda předem prohranou, aspoň z mý strany teda. Protože tohle to je zásadní věc, přesně jak se to řekli vy, která prostě se mi nelíbí, jako demokracie žádná a tak dále. Jo, takže, jinak já jsem samozřejmě byla nafotit ten první, tu první, tam jsem viděla lidi prostě už ve vlaku, že jo, a vlajky, že tam prostě ten pocit, jako že konečně budou vlát ty český vlajky proti tomu, co je vlastně tady rozvěšený, že jo, co není naše, takže jako tam ten pocit prostě zavlát si s těma vlastníma vlajkama být, jako proti těm, vlastně všichni tam jeli proti tomu rozhodnutí nebo nic nedělání vlády nebo škození vlády, že jo, všichni mysleli na to, jak budou žít, že jo, složenky, že jo, všechno drahý, zdražování a tak dále, tak proto tam ty lidi byli, že jo, aby se prostě sjednotili, ukázali to vlastenectví a aby se sjednotili proti tomu vlastně, nebo aby se nějakým způsobem začalo jednat ve prospěch vlastně českého lidu, nebo samozřejmě lidu, který žije v České republice, Morava, Slezsko, že jo, všichni, takže... No a potom jsem jako samozřejmě v rychlosti jako proběhla i pak jsem proběhla vlastně tu druhou toho 28., protože to jsem šla zrovna z té akce, nebo to byl poslední den vlastně toho sjezdu té ID Evropské skupiny tady v Praze, takže tam jsem šla, věděla jsem, že tam je Zdeněk, tak jsem tam šla pozdravit Zdeňka, ale pak jsem samozřejmě jela, byla to středa a já jsem měla, potřebovala připravit rádio, takže jsem se tam nějak jako ani nezdržovala. Já jenom si můžu, abych to tady doplnil, oni teda můžou přijít na nějakou zdravici, to znamená přijít a říct, Ládíku, děkujeme, seš skvělej, zdravíme všechny. Ale my tu máme telefon, já bych ho zvednul. Zbytně. Tak prosím vás, stupte si rádio a můžeme hovořit.
Neboť dobrý se tam... večer. Dobrý večer. Lubica Zapetalová, Lubica Zeplatová ze Zlína. Hezký zdravíme. Večer. Já bych si chtěla tipnout na toho 28. Ano. A já si myslím, že tam bude tak 50 tisíc. Dobře, píšu. Výborně. A já jsem... prosím vás, kdy náhodou, čistou náhodou, ta bomboněra padla na mě. Ano. Tak si ji tam nechte, zbačte ji za mě a odplaťte si trochu život. Dobře. Jestli můžu, když jste to dala na drátě. Tak děkujeme. Děkujeme moc. Moniko, tak, možná vyjde i na tak. Tebe. Tak. Paní Zapletalová, když vás máme... Nashledanou, děkujeme už. Za ty. Jste tady napsaná, výborně, 50 tisíc lidí, děkuji. Já ještě, ano, já jsem se chtěl zeptat, když už jste nám zavolala a my jsme, no. Já jsem s váma takhle mohl mluvit, jak vy se na to díváte, na to prohlášení těch odborníků, že vlastně tam nesmí, nebo teda můžou maximálně na tu zdravici? Co by no, na to? Já si myslím, že to je teda velice špatně. Hmm. Je velice špatně, že kvůli tomu nedávám jakože moc lidí. Víte, jako oni tvrdí, ty takzvaní ti naši odpůrci z té anarchoscény, že vlastně už tam byli minulé a že vlastně už se nového nic neřekne, ale já si myslím, že v této energetické záležitosti se furt je něco nového, takže já si myslím, že pan Štěpán nebo pan Noveský určitě by měli co nového říci, že jo? Takže proč by tam nemohli vystoupit? No určitě. A nejenom odborníci, ale i bezpečnostní nějaký analytici, protože ta doba je čím dál horší a nevíme, co bude. Ano. A tak on tam bude vystupovat, teda pan Koller, jo, ten tam bude vlastně zahajovat to teď 28. Takže tam bude teda nějaký odborník, který vlastně tam byl toho 28. září. Takže to bude asi jediný, nebo ještě možná, že tam někdo... pak tam ještě budou vlastně kandidáti na prezidenta a to tam bude teda Pepik Skála, pak tam bude pan Blažko a pak by tam měl být ještě, myslím, Turánek. Asi jo. Myslím, že pan Turánek tam bude. Takže tady... nechápu, proč. Já, že vám skaču do řeči, to nechápu, proč Turánek tam kandiduje, to je blbou. No, tak takhle si to nastavili. Ono, víte co, jsou to dopředu de facto odsouzení neúspěšní kandidáti. Uvidíme, no. No tak uvidíme, jak budou vypadat ty papírky, jak bude pan Vrábel škrtat ty projevy, co se smí říct a nesmí, no. Dobře, tak děkujeme moc krát za tip a máme vás tady v evidenci. Výborně, paní Zapletalová. Nashledanou. Tak, to je naše faninka, paní Zapletalová patřící. Máme další tip tady, tak. Do rodiny Takže, Svobodného rádia. Moniko, ty ještě si k tomu chtěla něco říct, protože jsi tam byla na té demonstraci a... Já jsem tam byla hlavně udělat nějaký fotky, byla jsem tam, říkám, na té druhé jsem byla pozdravit Zdeňka Chytru, ano, to prolítla a jinak jsem neměla čas, protože stejně jsem potřebovala odjet až do Nymburka a připravit rádio na večer, to byla středa. Ano, to je pravda. Takže mohla zřejmě. A na té první tam jako jsem byla hlavně zvědavá, že jo, právě co svedlo dohromady ty lidi a že jich bylo hodně a bylo to dobře. Samozřejmě jsem neskoumala jako to pozadí, že jo, organizátorů, jako to jsem prostě vytěsnila, jako všichni tak nějak věděli, jako že něco je a tak dále. Ale prostě ty lidi tam přišli kvůli tomu důvodu, proč tam přišli a ani ne tak pro kvůli komu, jo. Ano, ono to tak bude možná i tentokrát. To je správný, proč bychom tady furt měli, že my jsme tam přišli kvůli tomu, že my jsme projevili nějaký prostě svůj názor, nějaký svůj postoj, nebudeme koukat, jestli tam je nějaký teda, teď to řeknu pan organizátor, takový ten podivný, že ten, takže já si myslím, že tohle je v pořádku a je potřeba, aby ty lidé se setkávali, pak bude samozřejmě demonstrace ještě SPD, že jo, v Brně, takže to bude taky určitě stát za pozornost a já si myslím, že tam je to taky velice dobré a Tomio Okamura má plné právo udělat si demonstraci, kdy chce, jak chce
a jak mu to vyhovuje, stejně tak, jako má plné právo vysílat svobodné rádio, co chce a jak chce a šířit svoje názory svobodně. Ano, a hlavně pořád tady se někde zaštiťují demokracií a tak dále. Jako my nechceme další totalitu, který vám někdo bude diktovat, co smíte, nesmíte. My jsme proti tomu, co dělá Rakušan, jo, jakým způsobem teda se snaží oklešťovat svobody. A přece nebudeme prosazovat to též, jako... Já si nedovedu představit, že by třeba, že by se to teda otočilo a byl by u moci teda pan Vrábel, nebo teda nějak by to mohl teda, takže třeba by tady přišel nějaký úředník a řekl, hele, je měsíc před volbama, tak je tady nový nařízení, že nesmíte teda si sem pozvat toho politika z SPD, že nesmíte nikoho propagovat, že to musí být takové. A bude tady nějaký prostě takový ten přísedící, který to bude kontrolovat, když si uděláte nějaký scénář a on vám to schválí. Takové to bylo třeba různé, že tyhle ty dohledy, to byly například, já nevím, třeba v divadlech za první republiky, tak nevím, proč bychom se k tomu měli vracet. No, tak jako co mě se, já nemůžeme jenom jako zase kritizovat, protože co tam měl pan Vrábel, tak to bylo ta podmínka, že jo, kterou stanovoval, že teda se bude prosazovat mír a že chceme mír a to je naprosto v pořádku, jo. Tak s tím taky souhlasíme. Nikdo nechce válku, jsme se o tom bavili lidé po celém světě, jak u nás v Itálii a i jinde se bojí se toho, že by se situace, která je na Ukrajině, že by se mohla vyhrotit, protože my opravdu nevíme, tam může být nějaký psychopat, který nebyl dosud objeven a který dokáže tu situaci natolik vyhrotit, protože kdyby tam byli moudří lidé, tak skutečně ten konflikt na Ukrajině vůbec nemusel být. Jako o tom já jsem pevně přesvědčená. Je to tak, jak říkáš, jenže pan Štěpán a odborníci prý nesouhlasili s tím, aby se teda změnilo kvórum do vstupu do sněmovny, protože samozřejmě tady je nebezpečí, že když bude nějaký 2%, 1%, 3%, tak se tam dostanou ty různé pětistrany a samozřejmě pětikoalice si je koupí. Že? No, protože pan Vrábel je kandrdás, to není člověk, který by byl někdy v politice, v komunální politice, on si vůbec tady tím neprošel a to je opravdu takový jako průbířský kámen. Je to potřeba, aby ty lidi znali určitý ty náležitosti a co vlastně ta politika obnáší a on to vůbec nezná, takže tam plácá nějaký nesmysly a není s tím obeznámen. A samozřejmě, že lidé, kteří nikdy v té byť komunální politice nebyli, tak jsou taky mimo, že jo? Oni mu budou tleskat, on je pro ně takový guru toho, že tady se něco děje a takže nejsou to taky žádní odborníci, nejsou to lidé, kteří by vzdělaný a hlavně bez zkušeností. No tady spousta lidí říká přece, že my žádné odborníky nepotřebujeme, každý přece ví, jak co je, takže to stačí. Jo? No. Já si myslím, že právě ti odborníci byli garantem, ano. Garantem toho, že tam bude kvalita. Jo? A ta kvalita je důležitá. A oni ji vlastně garantovali tím, že to byli lidé znalí oborů, svých oborů, a kteří v životě už něco dokázali. A jak jsem říkala, dokážou řešit ty situace. No to dokážou, je právě ten problém, že spoustě lidem prostě nějaká... Tak o čem to ta demonstrace má být? Přece o tom, že se posuneme někam. A že tady máme garanty toho, že když se tam posuneme, tak že se to změní k lepšímu. No a zakazovat tedy garantům solidní demonstrace, aby tam vystupovali, je hloupost. No a prostě, a tak jako se budeme zase tvářit, jako v tom 89. tam přišel teda ten Václav Havel a všichni to tak jako uvěřili tomu a řekli se, my teďka se budeme věnovat tomu svýmu, oni to za nás vyřeší a my nebudeme k tomu kriticky přistupovat. No. To chcete zase, jenom protože se vám to teďka líbí. Jo. Ale tak my takovouhle situaci samozřejmě nechceme, protože opravdu se musí myslet dopředu a že se to bude neustále zhoršovat. Jo? Bude se situace neustále zhoršovat, protože lidé budou na to čím dál víc doplácet a také se zhorší podnebí, už teďka se ochladilo
a ti lidé budou fakt zoufalí, budou doma sedět v nedostatečně vytopených prostorách, budou nemocní, starý lidi, kteří nebudou pořádně prohřátí, budou umírat. Od potně a ohladu, že jo? Ano. No, tak asi ale takhle. Máme tady ještě jeden telefon. Ne, už ho nemůžeme vzít, my musíme ale předat vysílání, no, škoda, že všichni to na poslední, na poslední chvíli. Ale tak příště, ať se zavolá, to ještě bude. Jako vlastně, nedá se nic dělat, prostě. Bohužel, za minutu předáváme. Moniko, já ti děkuju za všechno. Seš tam, slyším tě? Ano, ano. Ano, končíme, protože už náš čas se naplnil a čeká další vysílatel Zdeněk Chytra. Takže musíme předat včas. Víte. Takže mějte se, vážení posluchači, dobře. Určitě se ještě uslyšíme a můžete si ty svoje tipy schovat a můžete potom je říct i třeba Vladimírovi nebo ještě v dalších pořadech zase ještě nám. Tak není všem dnům konec. Já jenom chci říct, že vždycky ty poslední telefonáty, to se vždycky někdo projeví a no, potom je to a jsou nejlepší. Takže děkujeme vám, že jste s námi vydrželi, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Moniko, díky moc, doufám, že se zase brzy uslyšíme a Martine, jasně, tobě budeme, taky děkuju. Budeme pořád stejní a prostě nevohneme páteř. Tak jo, mějte se fajn a brzy naslyšenou. Naslyšenou. Naslyšenou.